Oj, to zabojujte tam! Pojď, proti! Hledej, Jardo, hledej si! Pojď, Indy, Tome, zůstaň! Od sebe, zastav se mu, Filipe, zastav se! Je přesně ono. Dobře, Adá. A teda středu hráče. Davide, tak tam s tím uskoč. Po Tome, nalez na něj. A máte volnýho. Že? Pojď! Adam! Pojď! Pojď, Filipe, běž! Pojď, Adam! A do doplň to ještě ze spoda, pojď! Roman! Pojďte hrát, ale! Davide, pomož tam. Kdo je, Jardo? Roman! Ještě. Pojď, pojď ven! Dobře! Báča! Když vy stojíte, nemá to komu dát, nemá hodit, komu to hodit. Odtoď, odtoď. Co tady děláš? Hodit to! Dobré! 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 Adame, Adame! Adam! Nech struzu! Proti! Dobře! Ještě raz! Matěj! Ještě! Matěj! Davide! Pojď! To hraj! Dostáni to! Pojď! Filip! Pojď! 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 Jak to? Hej! Pojďme do prvního! Pojď! Páča! Už to dej, Romane, dobře! Nesmí! Posuň! Výborně! Radku, je za tebou! Radku! Filipe, paráda, Romane, taky! Filip, bomby, výborně! To je ono, Romane! Filipe, jo, pojďte hrát! Strašně jednoduchý, Filipe, to je paráda! Dobře, Kubo. Roman, jo, musíš taky. Radku, musíš koukat, Roman, kde je? Roman, vypadni si navčas, pod nohy balon. Dobře, Roman. Roman. Filipe! Tam vlítni! Ty to podrž. Filipe, stroufni si. Roman. Jardo, taky tam najeď! Proti! Adam, nesmí! Adame! Adame! Kolem! Filo, dej! Adame! Jo, Adame! Říkám bez studu! Pojď, Venco! Bomby, jdeš na střed, Jardo! Tady, jo, pojď! Adame! Jo! Bez skluzu! Filipe, výborně! Pojď, Jardo, vyjeď už! Pojď, Jardo! Jde první, Jardo, šouký to! Dobře. Ještě zjadu, zakončí. Mistř! Dobře, Filipe. Jenom stůj, Davide. Jenom stůj. Pojď, Filipe, končí. Ty vole. Dobře, Marky. Dobrá, Adam.
Radku! Jardo, stáň za něj, Jardo, za Šindio. Kombi, pojď dát góla! Proč to musíte vyměnit, když Šindy vyjel? Radku, kde to je tady? Radku, nezadeš tady? Výborně. Šindy výborně, jo, jo. Šindy výborně tady, jo, získanej balon, vyvežený, paráda, Honzo, jo. Dobrý! Pojď to lipnou. Pojď, Radku, Radku, Radku! Musíš se vrátit. Kombinuj, Tomáš. Tělo, tělo. Pojď, pojď, jde mi to. Martin. Radek, Radek. Pod sebe. Dobře jsi to udělal pod sebe. Pojď, Davide. Hezky. Hezky, Joši. Rádi, Davide. Dobře, Jardo, dokázala. Výborně, Filip tady bojuje. Pojď, Jardo. Ještě. Podáme ruce, pojďte. Honzo, podá ruce. Filip, David. Zombi. Čau. Ahoj. Co se nám víc? Asi jde. Co se to? Ty kozady je. 3 minuty, 4 minuty.